lepší, nebo prvně hlavní. Ten doktor tam právě jinou hlavní informace z pozadního prostoru, celou fatou časové šatu. Ona specificky reagovala na všechno. Má zelenou a on se to žije. Ale už to nestojí. Thank you.
osobní auta. Modrý. Ano, jsme modrý. Zabij všelijak. Vlak jede. Jsme dlouho nezažili. Věra spolupracovala s loutkářem, tak vlastně tam byly loutky a Nikeše vodila a mluvila Magdalena Rychlíková, Pepíka hrál Vláda Matějček, babičku Monika Dolejšová. No to už by mohl jet, ne? Ta vodil Tomáš Krejča mladší. S tímhle představením jsme jezdili všude možně. A v roce 1980 Lyra Pragensis byla sloučena s divadlem hudby a přestěhovali jsme se do Panské ulice. Do té doby jsme hráli jako herní scénu, na večerní představení jsme měli v Martinickém paláci na Pražském hradě. Když měla režii Vyrazná Čečková, tak... Úsporný režim také. Tak potom domů mě brala. Ty jízdy byly takové, Věra, jak žila ten život rychle, tak to byla spojka plyn brzda. Zále, tady budou závory. Takové velmi zajímavé, nicméně vždycky jsme... Máš brzdu ruční, jo? Já vím. Pro mě Věra byla člověk, který svojí houževnatostí, protože neměla jednoduchý život. Nejde to. Chůze s dvěma francouzskými kolema, takže Věra svojí houževnatostí vlastně mě byla takovou přítomnou. A její pořady byly naopak, tam vůbec ta její bolest, strasti, kterou nám procházela, vůbec nebyla. Já jsem například měla ráda její představit, Na dvojku, ne? Jedu na dvojku. Představení, příklad,
náměstí Republiky na jeho jižní straně dominuje rozlehlý půl se zajímavou historií. Patricijská stavba od první poloviny 18. století patřila rodině Kutener, ke které náležel Werner Kutener, jehož jméno do dnešních dnů přežilo díky skandálu kolem divadelní premiéry jednazvané No tam mohl, tam jsou tam ty přerušované. Předvížel v obci. Ne za obci. Obci se má jít 50. Do šlechtického stavu s přídomkem Slovesa.
sundat, ne? Protože už tehdy bylo na náměstí byly stavěny domy. Takže ten gotický byl skutečně přestavěn tou rodinou Hullerovy za účastí Jakuba Hustona a byl to takový... No, když si stopnu takhle... Trošku přeskočím, no. Když ho potom koupili. V tom 19. století ten dotyčný stavitel si natolik podvědomě zřejmě vážil toho, co tam bylo předtím, že on je tvarování. Když si stoupnu tady... Podobný, tedy není, že by byl stejný jako ten původní Hullerovský, ale v podstatě na stejném místě, byť o něco výše, má bikýře, má podobně tvarované ty štíty. No tak nechceš tady zůstat? A přízemí ty krámy, které tedy byly již v tom starém Hullerovském domě. On tam duchem ten dům pořád zůstává. Ta jeho hmotnost byla co? Tehdy větší než těch ostatních. Tak to sundám.